Tak fajn, teď chcípneš, slyšíš mě? Oh shit. Ježiš. Tak to jsem už posral, ne, tohleto. Tady nepřeskočím. Co mě střílíš do hlavy? Do hlavy ne! Ani jsi nevzal lékárničku v hotelu, nepotřebuju. Aspoň mám klid. Teď mě řekni, co člověk potřebuje. Jenom trochu toho klidu a míru a je člověk spokojený, ne? Teď chci, slyšíš mě? Ah, shit. Ještě jednou. Já se možná zase vymlátím ty, co běží za mnou. Jsem tady vždycky utíkal jak posraný a nikdy mě ani nenapadlo, jako je zkusit sejmout. Tak, počkám si, až přijdou. One hour later. No, už je slyším. 2 hours later. Ten už to nerozchodí. Tenhle taky ne. Tenhle taky ne. To jsou všichni. To tam odlít dobře. Životem i smrtí tě ochráním. Děkuji ti za druhý měsíc. Martine, děkuji. Díky. Byl na brigádě, vydělal prachy, ty a už utrácí. Shut up and take my money. Ale jako oby měl si asi pravdu. Ona, ta lékárnička by se tak trošku hodila, no. Yeah, já to říkám. Jako 16 hápek. A s tím jít do kostela, nevím, no. A není to málo? No. A tak od nás nečekaně odešel. Tak já jdu. To je on! To je ten parchant, co zabil Johnnyho! Odpláskněte ho! Tyve, ten než přebije, tak mě zabijou. To dáš. Nazdar. Vypadá to, že je hotovo. O, to jsem já, synu. Nestřílej, nemám zbraň! Víš, že vražda je nejtěžší hřích? Já vím, otče. Tihle lidé, otče, byli zločinci, podvodníci a vrahové. Ten, co tady před náma leží, chtěl znásilnit moji dívku. Mimochodem, otče, ten váš projev nadbyl jeho rakví. Jsem zvědavej, co na to vaše svědomí. Billy totiž nebyl moc dobrý člověk a na tomhle světě moc dobrýho nevykonal. Přesně tak, otče, měl byste se zamyslet sám nad sebou a nad svými slovy. To je rouhání skoro. Ne, rouhání něco jiného. Tohle, co to meleš, ty vole? Da, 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 da. Da, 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 da. Počkám si tady. Ty přijeli před kostel, zmizeli, hele, pátrání už mizí, to je krásné. Tohle je veliká krása. Že by. Už nechybí moc. Já si tu jednou jsem tady taky takhle zaparkoval a normálně tadyhle zpoza rohu, já už jsem měl skoro zmizelý to pátrání a zpoza rohu vyšel pochůzkář. A celý na novo a pak jsem nemohl ujet a zemřel jsem. To je srdcerivnej příběh, co? Jste nečekali. Já mám z krku, jedem k Salierimu a jdeme na další misi. To je celkem jako nápomocná věc, ten omezovač. Člověk pak jako nemusí myslet jako na to, jak jede rychle, jestli by měl zpomalit. Prostě jedeš. Plnej plyn, co to dá. Ta ručička na tom tachometru, ta tam úplně jako jede, to je jak elektrický zubní kartáček, takový lekmitočet. Oral-B, zubními lékaři nejčastěji používané elektrické zubní kartáčky na světě. Ale pohoda. Jednou, ne, hele, schválně, stalo se to někomu z vás,
jednou jsem normálně překročil rychlost s omezovačem rychlosti. Nemožné. Je slovo, které používají lidé? Já nevím, jak se mi to povedlo. Ale muselo to být fakt drobátko. A hned šli po mně. Jožo, ty prestaň klamať do telky. Nechápu. Nerozumím tomu. Já to nechápu. Pak nemaj, jel jsem z kopce nebo něco takového. A bum, prostě i přes omezovač rychlosti. Prostě najednou po mně šli. Tak určitě. To dá rozum. To už si snad děláte legraci. Jak vám tohle mohlo projít? V klidu. Možná proto jsme s Pauli začali tak chlastat. Pil jsi? Ne, pil jsi? Ideální stav. Mohl bys mě hodit domů, Tommy? Jasně, Franku, nastup si. Tak co, jak jde život, Tommy? No jo, jo, dá se říct, docela to ujde jenom. Ne, vlastně nic. Jestli nechceš skončit jako troska, měl by si najít nějaký, promiň mi ten výraz, smysl života, Tome. Zkus investovat peníze do nějakého kšeftu. Mohl bych ti dát tip. Přestaň se stýkat s Pavlem. Ne, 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 v žádném případě, ani náhodou. Zkus někdy vzít nějakou ženskou do divadla, nebo aspoň do kina. To je dost, že jsi nás taky jednou vyvez! Že jsi udělal něco pro rodinu! Tome, přišla nám zásilka alkoholu z Kanady. Jsou to dvě nákladní auta plní toho nejlepšího pití. Beru tenhle. Ta ve vlastním dvoře musím krást auto. Tak by to nemohl nechat odemčený. Mě by jenom zajímalo, kde udělali soudruzi z NDR chybu. Myslím, že všechno půjde jako po másle. Ty vlastně nebudeš muset skoro nic dělat, jenom dojedeme tam, chlapi naloží nákladňáky a pojedem zpátky. He, pohodička, co? Řídit budu já, policajti jsou podmáznutí. Nemusíme mít žádný starosti. Te půl. Perfektní klídek, příroda, žádný stres. Takovouhle práci bychom měli dělat častějc. Radši ale ve dne. Raději bys byl s tou Luigiho holkou Sárou, co? No, to by byla noční šichta. Nech to, prosím tě. Co ty o tom můžeš vědět? Já si nedokážu představit, že jich přišel domů a řekl. Představ si to, Sáro. Dnes měli v práci strašnou dřinu, musel jsem zabít 10 lidí. Že to strašně pomalu říká. Do prdele. Co se děje? Sam tu na nás měl čekat a není to. Nějak to tady začíná smrdět. Mně se tato mise strašně líbila v tom remakeu. To bylo úplně... To bylo jak z hororu normálně. Pak se mi to jako líbilo, jak to bylo udělané. Tak, a za chvilku začne pořádná vřežba. Do prdele. Nevím, jako mladší jsem byl z těch her vždycky jako mnohem víc posranej. Vždycky jsem se furt schovával, neprozkoumával jsem jako ty místa. Vždycky prostě co nejkratší možnou cestou. Nejméně nebezpečnou. Do cíle. Frabe. Oh shit, ty vole, ten mě odpálil, ne. Je to v prdeli. Všichni jsou mrtví. Cože? Všichni jsou mrtví, Dave. Posádka aut. Jsou tam vzadu, zabili je. Cože? Všichni jsou už mrtví, Dave. Počkej, snažíš se mi říct, že jsou všichni mrtví? Nazdar samé, ty jeli to, prostě jako velký špatný, to je tam jako není k tomu nic co jiného říct, už jedou. Pauli, vypadá to, že máme další společnost. Do prdele. Tak proč ne, viď? To byl náš doktor, na nic se neptá a sám je ve velice dobrých rukou. Určitě, není to nějaký nedostudovaný řezník. No to rozhodně ne. Doufám, že z toho sama vykřeše. Ještě, že už je po všem. Mohli jsme tam všichni tři zebnout. Nevím jak ty, ale já si půjdu dát pořádního panáka. Až se Don dozví, co se stalo, bude to pěkný průser doma.
Capcom, ale já měl na počítači Mafii, FIFA 2003, Gotika. A tyhle ty tři hry jsem hrál furt do kolečka. A pak vlastně, co jsem si v 16 koupil Xbox, takže jo, tak pak přibyly jako Gears of War a všechny ostatní jako tituly jako Assassin a podobně. A není to málo, Antone Pavloviči? Tak, splníme Lukaseho, pak to dneska ukončím. Telefonoval jeden informátor, že jednoho mýho přítele se chystá sebrat policie. Je potřeba co nejrychleji ho upozornit na nebezpečí. Jo, jdu na to. V jednom domě v Hobokenu. Okej. Okay. Mohl bys ho zajet varovat? No jasně. Okej, okay, Lukasi. Do prdele. Čo jsi slepý, ty kokot? Moc nevyšlo tohle. Co je? Proč mě otravujete takhle v noci? Posílám jeho ukaz Bertone. Musíte zmizet, za chvíli si pro vás přijde policie. Do prdele. Vy říkte, že Lukasovi děkuju a vám samozřejmě taky. Radši zmizím zádem, ať mě nikdo nevidí. Naschle. Hodně štěstí. No, to by bylo. Tak, teď mě Lukas nasměruje za autem, naučí mě ho ukrást, já si pro něj dojedu a pak to zabalíme. Tak co? V pořádku. Tohle je úplná novinka. Má jako první sériově dělaný auto aerodynamický tvary a tak vypadá poměrně netradičně. Aerodynamický tvar. Vypadá zajímavý, ale spoustě lidí se to nelíbí. Hlavní ale je, že dobře jede. Ukradneš ho úplně snadno. Tak to je paráda. Kriste, pane bože. Maria, pane, co to je, co to je? Tohle je válka a my jsme ve velice svízelné situaci. Nejhorší je, že v tom Morello nejede sám. Už získal na svou stranu prokurátora, který proti nám shromažďuje důkazy. A všichni teď táhnou za jeden provaz proti nám. Zatím na nás ale nic nemají. Mají. Cože, Frank? Ten přece... Tak to teda on prozradil místo toho překladiště? Musíme Franka odstranit. Zabít Franka? Frank porušil omertu. Franku. Nevím, proč to udělal, ale určitě k tomu měl důvod. Teď ale taky my máme důvod ho odstranit a získat ty knihy zpět. Jinak jdeme bručet a to na pěkně dlouho. To je ono. Co mám teda udělat? Nejdřív najdeš tyhle muže, potom najdeš Franka. Za žádnou cenu ho ale nesmíš zabít dřív, než ti řekne, kde jsou ty knihy. A až se dozvíš, kde jsou ty knihy, zastřel ho zatraceně. Co si to udělal, Franku? Byl jsi pro mě jako můj vlastní bratr. Tak. A to by bylo. Takže já to tady takhle přepnu ještě. A co tady pokecáme ještě s Čubakou. Co máš? Dobrý? Jo? Tak jo.